to jedeme. Ať už nenatáčí. Jdeme do Ultimate Teamu, mám den, něco jsem málo nahrál. Chtěl jsem už včera natočit video jako poprvé, když to zapínám, ale prostě nějak jsem to posral, že nějak se zvukem, blbosti se zvukem. Teďko jsem natáčel video o Kamavingovi, protože tam je zadarmo. A úplně jsem to taky dosral, protože tam musím mít loajalitu a já nemám žádný balíčky, nemám coiny. Je to hrozný. Ukážu vám můj tým. Co je na tom týmu zajímavého? Vlastně nic. Richarlison je bůh. Kappa je na pravým obránci a Isco běhá jak teplouš, takže vlastně skvělý. A my si asi normálně zahrajeme zápasy a yes, tak bych to viděl, no. Tak jo, co je proti nám? Bapé na hostování, nice. Jack Grealish, ty vole, lejtka, ty vole, obří lejtka jsou proti nám. Předtím, když jsem hrál toho Kamavingu, tak jsem vyhrál 4-0, ani jsem se nezapotil, doufám, že to bude stejný jak teď a nestrapním se. Hele. Ndombele, Co? To je Hermoso, ne? Říkám, tým plný bolerů, ty vole, vodtyčky, krása, ty vole. Pojď. Cristiano Pulisic, podobně jak Cristiano Ronaldo, ale Ronaldo by to dal. Takže ty vole, ale na Ronaldo nejsou coiny. To je takový Ronaldo z vyše, kámo. Co? Ne. Co děláš? Offside. Tyhle lejtka zase, už se řítí lejtka, no. No, do prdele, vole, on má Mbappého vlastně. Posraný želvy ninja na hostování, vole. Co? Škoda, nevěděl jsem, co se děje. Hlavně, žádnej. Mbappé, vole. Co je? Disco, disco, na party si dám frisko. No, je smotanej, vole, jak po tom frisku, no. Ty vole, Richarlison. Jsem úplně zažraný do toho, pane bože. Rich. No, poločas. Nic moc. Počkej, tady dole jsou další lejtka, vole, on tam běhá Shakiri. Tak to je vřití, no. Sakra, ale dobře ty vole, golmane. Co děláš? Přesně tak, přímej kop. Já si počkám, já si to kopnu. Disco, disco, frisco. Už bylo i líp kolikrát, no. Ajaj, lítka dvě, vole, běží. Kde je míč? To jsem pochopil. Žádnej mape. Jak se to k němu dostalo? Rich. Střílej, ser na to. Ty vole! No jasně, že jo. Šibenici, bej. A to je ta jeho oslava, je nejvíc úplně. Ty vole, ne. Offside. To byl jako pěkný gól, no. S tím jsem nemohl nic moc dělat. Nevadí. Rodrigo. Poslední útok. No, tak ani to ne. 2-2 remíza. Myslím, že jsme měli vyhrát, no. Ale to je jedno. Ty vole, Rich, zdar. Co to je? Ty, co děláš, chlape? Neuhejbej, ne, vole. No, to je gol. Ne, ty kráso, fuj. A ještě offside, aspoň že tak.
A sakra, dobrý, ty vole, já tady dělám takový věci dneska. Piješ, Rodrigo? Oh, sakra, sakra. Pěkně ryčí. No, jako dostávám přes prdel celkem, no, co si budem. Co děláš, Isko Frisko, vole, jsi nachcanej zase. Proč jsi nechal dát housky? Rich. Bum. Pomalinku postupně, Rich. A ty vole, už by to chtělo gol, jako jo. Co se, zase nějaký bug, vole. Fuj, ještě že tak. Rich. Oh, ty vole, debil Neuer, vole. Richarlison. Oh. Já furt jenom opakuju, vole, jméno Richarlison, jsem si uvědomil tohle video. A taky jsem si uvědomil, že má fakt hodně gólů tohle video. A že bude hodně zábavný, hahaha. Ha, ha. A dost, mě už to štve, vole, mě už to štve teda. Rich. Ty vole, jo. Yes. A počkej, no nebyla oslava. Ale pumelice jak zděla teda. Rich, o, zase řvu Rich, vole. Všechno zblokovaný, nebo ten Neuer, tyhle, všechno chytí. Co nám nedostanu gol, to bych byl teďko naštvaný. Ty vole, ne. Jo. Uf, roh. Poslední minuta, musím to vyhrát. Pryč, jo. Vin. Pohodinda.